Zdraví vás Mildr u dalšího pokračování Let's Play ze hry Assassin's Creed Chronicles Russia. V předešlém díle Anastasia musela najít Orelova osvobodit ho, co se jí samozřejmě podařilo za pomoci Shao Yun, která v ní víceméně tak nějak sídlí, by se dalo říct, protože pomocí artefaktu se nějak, řekněme, ten její duch do ní vtělil. Nevím přesně, jak to funguje. Každopádně oba dva upláchli a máme tady paměťovou sekvenci 7, která se nazývá Zhledání, září 1918, stále Kazáň. Orelov a Anastasia musí opustit Kazáň. No, něco mi říká, že tady bude asi nějaká časovka a je dost možný, že načneme i 8. sekvenci, kdo ví. Každopádně nezapomeňte dát palec nahoru vpravo dole odběr mého kanálu, nezapomeňte taky kliknout na zvoneček vedle odběru, abyste opravdu nepřišli o žádná moje nová videa. A dole v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde je info o natáčení. We need to split up. The Templars are going to be looking for us. Together we stand out, apart we can blend in. You're leaving me? I'll be watching from the rooftops. Stick to the streets and buildings. I've got you covered. Where are we heading? The Volga. We'll take a boat. Be safe, Nikolai. You too, Anya. No, doufám, že se do sebe nezabouchnou, protože tady mistr Orelov už má nějakou tu rodinku samozřejmě, každopádně máme tu Zhledání, září 1918, Kazáň. Anastasia využívá síly Shao Yun a navzdory všemu se jí podařilo zachránit Orelova. Do Kazaně vpadli bolševici a město se nyní nachází ve stavu otevřené války. Tato zvláštní dvojice musí najít způsob, jak se této občanské válce vyhnout. No a samozřejmě, jak jsem říkal, časovka 13.20 Lumič. Když zvládnu aspoň tohleto, tak by to bylo fajn. Navýšení kapacity munice za 10. Pravděpodobně to bude jak v nějaké předešlé misi, nevím, jestli to byla sekvence 4. Těžko říct, nějak tak prostě ze začátku. Tam taky byly ty change, 3., 4. nějak. Se tam jakoby changeovali vlastně ten Orelov a ta Anastasia, takže já si myslím, že to bude na stejný způsob. Prostě teďka třeba půjdeme za Orelova, pak se to changene. Zas, jo, a budou se jako kryt navzájem nějakým způsobem, jo, že třeba v pozadí tam teď bude ta Anastasia, my budeme odsniperovat zase nějaký ty bolševiky nebo bůh ví co, a tamhle už běží nějaký frajer. Jo, to je ona přímo. OK, takže máme i kryt. Jasnačka, takže Cčko. Tak, počkat, co musím udělat? Zkusím. Tyjo, tohle nemůžu. Tak, tohle prověř. Nádhera. Škoda, že nemůžu rozstřelit ta světla, no, to by bylo úplně bomba. Ou. Dobře. Tak jo, tohle taky máme. A co tady? Schováš se a pravděpodobně tyhle dvířka se odevřou. Dobře. Ještě než z nich vylezli, tak byli tuhý. Krásně to koupil. No a kudy vylezeš teď? Budeš někde nahoře nebo? Aha. Tak, tam to jdi prověřit, tebe odsnipím tady, tebe tady, aha, to by snad mělo být relativně v klidu, ne? Bo už jsem se lekl, že žije, že se tady tak jako plazil. A byl tam poplach, takže se bojím, že to nebude asi zlato. Joha! Takže teď Kolia bude likvidovat strážný tady.
No a my musíme samozřejmě... všelijak se dostat... k sakru. No, vidíte, a tamhle je zrovna fragment, no. To je... do pytle, teď bych nejradši restartoval kontrolní, ale tak to nevadí, pro fragment si dojdu potom. Operace v Kazani, byla ofenzívou Rudé armády, blablabla, můžete si počíst, já jdu dál. Tak. A co pak máme tady v baráku? No samý ptákoviny, zdá se. Ale musíme se tady nějak dostat. Skrz. Tak, zalez dolů. No tak, dobře, můžeme restartovat. To je mě štve, že vlastně vy jste na žebříku, zmáčnete jakoby šipku dolů a ono vás to zase jakoby, jak bych to řekl, hodí zpátky na to patro, kde jste byli předtím. Takže musíte dát jakoby se shiftem. Tak. Jak mi pak dáte Cčko, tak ono vás to zhodí právě na to patro, ne? Teda s šipkou dolů, ale tím Cčkem. Jo, tímhle bychom ji měli asi zhasnout. Je. Yeah. Trošku to tady vyskratujem, ale ne, přivolali jsme si výtah. Teď jen pozor na to, aby se frajer neotočil. To by bylo nepříjemný. Tak, čumí nám, to je ono. Nevím proč. Stačí jenom obejít, jako to... pokud tady není nějaký vedlejšák, jakože není. A popravdě ještě mě zaráží jedna věc, že jsem nenašel nějaký kódy. Vždycky třeba někde byly asasínský znak, a když jste dali orlý pohled, tak tam byl kód, že jo, číselný. No, tady budu muset počkat. A tak tohle asi ne. Dobrá, dobrá, dobrá. Snad se nechceš teď podívat? Určitě nechceš. A jdem nahoru. A myslím, že nebude potřeba. Aha, už vím. Ukraine has declared independence and Estonia plans to do the same. So they want to remain closer. Somebody there? Jako Kolia by teďka mohl zasáhnout víceméně. Sejmou toho nahoře tady. Nalezeno tělo, to je krásný. Nicméně nic, co by mě mělo extrémně, ne, já nechci zrušovat. Tak, sejmu i toho posledního pravděpodobně. Dostaňte se na střechu. Dobře. Teď jsme zase na řadě tady s Orelovem. Musíme se dostat na další vyhlídku. Aha, teď máme dokonce i časovačku pěkně.
No, vůbec bych se nedělil, kdyby tady zase byl nějakej. Jasný, rovnou dva tady jsou. Tak šup, honem, honem, Morelové, makej, makej. Hop. No, naštěstí ta ztráta není tak extrémně velká, ale je to o hubu, no. Tak, jsme tu. Já musím dát Cčko, to je právě důležitý. A zase budeme krýt Anastázii. Tak fajn, pojďte chlapci. Kolik vás tady je? A hlavně kde je ona? Aha, Anastázie je odhalena. OK. Takže musíme trošku rychle jít. Ježišmarja. Sukřivák. Tak jo. Wait there, child. Run, Anya. Nechápu, jak mohl nalíst tělo. Oh. Dobře. Asi tam necháme to Včko, to je podle mě úplně nejlepší volba. Aj. Dobře, hezky to schytal. Ty brďo, já jsem ho nesejmul až teď, jo. No. Zdá se, že to zvládáme zatím. Okenic je tady docela požehnaně. Nejlepší je sejmout pěkně ještě ve dveřích. To pak nejsou žádný problémy. Wow, nepříjemné. Ten horlý pohled je asi nejlepší, protože vidíte i přes stěny. A to je právě důležitý, no. Bych se měl v podstatě fokusovat tady na... na tuhle tu část. Aha, počkat, ona jde dolů. Bude tady něco, nemám třeba rozstřelit tohle? Ne. Myslel jsem, že ten barel rozstřelím, ono to tady vybuchne a ona půjde dál. Aha, ty jo, ona. Tak možná jo, hele. Akorát ona mi to tady pěkně přichystala. Tak teď? Yep. Anastázie je pokrytá. Takže jsem si vlastně sám sobě připravil půdu k tomu, abych tady mohl fungovat. Sejmul je oba? Jo, já myslím, že jo. Což je dobře. Jo, zase potřebuji. Fuj. No, tohle bude sranda. No, dobře, kluci se tady podívají někam. Hop, to je ono. A teď už jenom... teď už to jenom odevřít a v podstatě on ho tam zastřelí, že jo. No a on tady... ne, nebude tady stát furt. No, tomu to trvalo. Malé mě sejmul. Aha, tady žádný fragmenty nejsou. Jediný, který mě ušel, byl ten na začátku.
Že jsem vlastně měl jít s Orelovem ještě doprava, no. Tak jo. Jak to, že nevidím dovnitř teď? Dobře, ten tady furt čumí, dejme tomu. No, tak oni tam spolu jako kecaj, fajn. Ohoho, vidí docela daleko frajer. Tam ho budu muset sejmout, to je víc než jasný. Dobře, vzduch je čistý, když to říkáš. Ohoho. Ukazatel Helixu plnej. Tak to je jasný, tamhle se musíme dostat dozadu, že jo, ale... Jo. To je přesně ten způsob, na který čekám. Tak, Olio, předveď se. Nádhera. No, teď se akorát musím vrátit zpátky. Super. A nemáme ještě něco nahoře? No samozřejmě, že tady je fragment. Ty sudy se mi nelíbí, Kolia se trošku mine a budeme v háji. Tak, teď budeme kryt Anastázii zase. Dobře, cápek to nabušil. Fajn. A ty dva tady rozbil. Oh. Ty brďo, tohle je docela drsný. Tady cápek s autem. Kde je vůbec ona? Tady, že jo? No, dobře, zatím to... Oh. Tak nějak dáváme asi. Ajaj, opancířovaný. Tak to budeme muset tady do soudku. Pojď. Jop, kazaňská trilogie dokončena. Tak to má bejt. Father's empire is gone. My family dead. You will survive this. You are strong, just like Shao Yun. I never knew I could do the things I've done. Shao Jun helped me realize what I am capable of, what I can achieve. I know I'm not her, but I also know I can no longer be myself. Anastasia Nikolaevna needs to... fade away. She cannot be a part of this new world.
Olala. No vidíte, čas, to je to, na co jsem se moc teď nezaměřil. Takže, ale tlumič pro pušku, 7 vteřin mě dělilo od toho, abych ji nezískal. A samozřejmě úlomek ráje tam úplně na začátku, že jo, nebo úlomek animu, ne ráje, pardon. A kdybych to dal za 10, tak kapacita munice pušky, no mohl bych si dát tak mimo kameru jeden rychlej ránu, vidíme no. Každopádně, dámy a pánové, tímto se s vámi loučím, pač pro dnešní díl je tohleto všecko a u dalšího pokračování Assassin's Creed Chronicles Russia se budu těšit. Čau.